Dobrý den, slyšel jsem, že máte nový byt. Kde je? Dobrý den, slyšel jsem, že máte nový byt. Kde je? Ano, teď bydlíme na Ořechovce. To je příjemné a zelené místo. Ano, teď bydlíme na Ořechovce. To je příjemné a zelené místo. A jak je velký ten byt? A jak je velký ten byt? Moc velký není, ale je dvoupatrový. A zatím nám stačí. Má 5 pokojů s kuchyňským koutem. Byt je světlý, stěny jsou fialové a oranžové a máme tam moderní žlutý nábytek. Moc velký není, ale je dvoupatrový. A zatím nám stačí. Má 5 pokojů s kuchyňským koutem. Byt je světlý, stěny jsou fialové a oranžové a máme tam moderní žlutý nábytek. Nepotřebujete kuchyni? Nepotřebujete kuchyni? Ne, stačí mi kout. Máme tam dokonce myčku a ledničku. Není tak malý. Ne, stačí mi kout. Máme tam dokonce myčku a ledničku. Není tak malý. A kdo teď bydlí ve vašem starém bytě na Malé Straně? A kdo teď bydlí ve vašem starém bytě na Malé Straně? Tam žijí rodiče a bratr, ale za měsíc má svatbu a proto si kupuje taky byt. Bude bydlet na Vinohradech. Tam žijí rodiče a bratr, ale za měsíc má svatbu a proto si kupuje taky byt. Bude bydlet na Vinohradech. Шановні друзі, якщо ви хочете вивчати чеську мову самостійно, то можете придбати електронний підручник «Чеська мова без зайвих зусиль», написавши мені на електронну пошту, яка є в описі під кожним відео. Тексти, вправи, граматика і відповіді до них ви знайдете в цьому курсі. Отож, зичу всім цікавого та успішного навчання! Добрий день! Slyšel jsem, že máte nový byt. Kde je? Ano, teď bydlíme na Ořechovce. To je příjemné a zelené místo. A jak je velký ten byt? Moc velký není, ale je dvoupatrový. A zatím nám stačí. Má 5 pokojů s kuchyňským koutem. Byt je světlý, stěny jsou fialové a oranžové a máme tam moderní žlutý nábytek. Nepotřebujete kuchyni? Ne, stačí mi kout. Máme tam dokonce myčku a ledničku. Není tak malý. A kdo teď bydlí ve vašem starém bytě na Malé Straně? Tam žijí rodiče a bratr. Ale za měsíc má svatbu. A proto si kupuje taky byt. Bude bydlet na Vinohradech. Dobrý den, slyšel jsem, že máte nový byt. Kde je? Ano, teď bydlíme na Ořechovce. To je příjemné a zelené místo. A jak je velký ten byt? Moc velký není, ale je dvoupatrový. A zatím nám stačí. Má 5 pokojů s kuchyňským koutem. Byt je světlý, stěny jsou fialové a oranžové, a máme tam moderní žlutý nábytek. Nepotřebujete kuchyni? Ne, stačí mi kout. Máme tam dokonce myčku a ledničku. Není tak malý. A kdo teď bydlí ve vašem starém bytě na Malé Straně?
Tam žijí rodiče a bratr. Ale za měsíc má svatbu a proto si kupuje taky byt. Bude bydlet na Vinohradech.